No hned první hovorek jsem poznal, že jde o člověka zcela zvláštního, jak způsobem života, tak zcela mimořádné inteligence. To jsem poznal téměř v okamžitě. Je to učenec. A nie je to můj názor, to je názor z Oxfordu. Zaradili ho mezi 2200 učencov tohoto storočia. Pán doktor, teda pri veškerej vážnosti je naozaj človek hrozný, s ktorým sa veľmi ťažko dá vydržať. On prekračuje všetky hranice. Doktor Bondy je jeden z tých ľudí, ktorý dokáže spájať, tak povedať, to, čo na prvý pohľad vyzerá nezlučiteľne. Bondy je proste kouzelný dědeček z pamětí stáda slonů a z duší dítěte, která prostě někdy dělá hlouposti. Především bych řekl, že básník, který žil a tvořil naprosto většinu svého života v ilegalitě, v podzemí. Jako jeden z mála lidí vůbec v Bratislave pochopil, o čo vlastně v hudbě jde dnes. On má naozaj umění rád, to znamená, používá ho pre mňa úplne ideálnym spôsobom, takým, akú ja mám predstavu o tom, ako by to malo byť, že je to pre neho naozaj každodennou stravou. Bondyho záber je od archeológie cez umenie, hudbu k politike. V poslední době si začínám spíš vážit takového určitého rysu jeho osobnosti, který bych nazval termínem, možná, že vás to překvapuje, ale nazval bych ho termínem kosmická mystika. On se považoval za marxistu, nebo považuje, aby spíš řekl takový nějaký mystický marxista nebo duchovní. Nějakou. Já si nikoho nevšimáme, to je zvláštní, on si všimáme sám seba a umění. No to je všetci, co jsme tu, jsme úplně jako egál. Či jsme, alebo nejsme. Ještě filozofických kategorií si všímám. No. Zase áno. To áno. Všetci to prijímame, že toto je tak. A potom príde nejaký Marťan, alebo aby som to povedal ináč trochu, hej, príde nejaký doktor Bondy, hej, a položí otázku, nad ktorou ostatní pozerajú, jednak niektorí, že ich to nenapadlo, a jednak niektorí, jak je to možné. A dokonca sú takí, ktorí prídu na to, že povedia reku, ale toto, však to je otázka, ktorá nemá zmysel. Potom sa zistí, že zmysel má. Jeho vizie, aj keď sú pesimistické, tak bohužiaľ sú realistické, aj keď niekedy šokujú. Ať je jakkoliv šílený a prostě to tak je to člověk, jako, který pro mě znamením kontinuity. Kontinuity vlastně nezávislého jakkoliv posunutého myšlení a konání od 50. let vlastně dodnes, jo, i s jeho odchodem do Bratislavy. A já můžu třeba jeho poslední prózy číst a nečíst a můžu se mi líbit nebo nelíbit, ale ať je to prostě jako jakýkoliv literární útvar, tak ten postoj Bondyho je tak jednoznačný, vlastně tak tvrdý a tak nezávislý, že si nedovedu představit nic jako jasnějšího vlastně. To je prostě několik lidí, minimálně 4 až 5. Bondy je básník, Bondy spisovatel, Bondy filozof, revoluční marxista a ten Bondy, který mě nejvíc jako dal, vlastně, řekněme při tom setkání, je ten Bondy 5., což je podle mě Bondy hobbit nebo taková jako vlastně polomítická postava. Bondy je prostě Bondy. Bůh poznává svou existenci jako zbytečnou, protože je k ničemu. Co mu zbývá, je zábava, nebo zoufalství, nebo šílenství, nebo zánik. Bůh může znovu začít se zábavou, může vyzkoušet zoufalství i šílenství a v skutku tak asi učiní. A v těchto chvílích je jeho fenomenalita nejděsivějším možným peklem zvrácenosti a destrukce. Ale vždy znovu a stále více se vrací vnitřní potřeba zániku. Leč předtím se Bůh stále zastavuje. Já jsem, který jsem, je jeho prokletím, jeho peklem, ale současně tím jediným, co vůbec může mít. Z
zbaví-li se existence, případně bytí vůbec, zajde absolutně. Já jsem miloval poezii tak, že už od 3 let mě rodiče četli na moji žádost. Přečetli až do začátku školního věku prakticky celou českou klasickou poezii. Například v Havlíčkovi jsem našel ten exemplář, vyškrtávali ty takzvané tabuizované slova hovno, ser a tak dále a nahražovali to tam nějakými ekvivalenty, které se ale rýmovaly. Ale jinak všecko jsem znala, hrozně jsem to miloval. Žádal jsem si jenom knížky jako dárky, nikoli hračky. No a když jsem přišel do první třídy, začal jsem sám psát takový dětský sci-fi. A když jsem byl ve třetí, tak zase pro spolužáky westerny. No prostě potom pornografickou poezii pochopitelně. Poněvadž jsem uměl výborně latinsky, tak jsem psal latinské hexametry, zase pornografického obsahu pochopitelně, ale profesoři si to četli ve sborovně jako ukázku vysokého jazykového talentu. Jo. A ve 14 letech, to bylo ještě za války, mě už bylo naprosto jasný, že mohu být jenom básníkem a ničím jiným nechci být a nebudu. Česká kultura byla zajímavým způsobem od začátku 30. let, ba vlastně již dříve, modelována surrealismem. To byl dost výjimečný případ v Evropě. My jsme byli skutečně druhé centrum po Paříži a knižní obálky, cokoliv, i reklamy tehdejší, tajge tvrdou rukou teda zavládla nad českou kulturou a tento surrealistický obraz jí vnutil. Včera byl sjezd Československého svazu mládeže. Svazáci a svazačky v modrých košilích pochodovali se standardami Prahou. Naše malá četa nepřevrátí světa. Řepu chcem však čistou mít, protože chcem v míru žít. Já jsem pochopitelně jako většina z nás tehdy vstoupil do KSČ už před únorem, teda bylo mi 17 let, oni tenkrát brali snad i kojňátka. A my jsme byli skutečně zapálený marxisti, jo. Hovno jsme z toho Marxa znali, až nebylo co ke čtení, tenkrát nebyly překlady. No ale z toho mála, co bylo, tak jsme se domnívali, že jako ten marxismus známe. Takže já jsem šel na stavbu mládeže už v roce 1947 do Lidic. Tam jsem byl přes zimu a těsně před únorem jsem tam teď odešel, protože tam jsem poprvé jaksi zjistil, že to je nějaký divný. Když přišli únoroví dny, tak jsem se stejně jako Zdeněk Minář velice aktivně jako zapojil do všech těch akcí. A teďka, jak to šlo den po dní, já se to účastnil, tak když jako to vítězství pracujícího lidu bylo vybojovaný a bylo oslavovaný, tak já jsem najednou si uvědomil, že už k tomu nepatřím. A nešel jsem tam na tu tribunu, kde teda ti čelní, jak si zasloužili, pracovníci stáli a kam mě teda volali. Stál jsem dole na chodníku, Minář za mnou přiběh a vedl mě nahoru a já jsem mu říkal tenkrát, teď už jako tam s váma nejsem, pač říkal, vy jste ty vládnoucí a my jsme zase ty ovládaný, vykořisťovaný a takhle to bude. No, uvažoval jsem o tom, proč se to se mnou takhle změnilo a zjistil jsem, že jsem vlastně učinil empirickou jaksi zkušenost během toho týdne, že celá ta věc byla opravdu jenom manipulovaná, žádná revoluční spontaneita nikde nebyla, že to byl prostě politický fígl, jo, jedný partaje, že se rozhodně nejednalo o žádnou cestu nebo nástup k budování socialismu, ale
normálně o politický podvod. Nám bylo jasný už po únoru 48, že to je hrůza. Že to je hrůza, která nás obklopila. Hledali jsme možný řešení, úniky a uvažovali jsme o emigraci. Zaplať pánbu, nikdo z nás neutekl. Na podzim roku 1948 jsem dostal do ruky Trockýho, který jsem teda marně scháněl po tehdejších knihovnách, pochopitelně už nevím, kde jsem ho sehnal. A když jsem si přečet teda Zarazenou revoluci, no tak mě to už bylo okamžitě jasný. No ale řízením božím a díky Honze Krejcarové jsem se ještě 1948 seznámil se Závěšem Kalandrou. Bylo neobyčejně zajímavé, že mezi náma okamžitě vznikl neobyčejně blízký vztah. Až do jeho zatčení, který bylo na konci roku 49, jsem s ním trávil prakticky každý den. A Záviš Kalandra byl člověk velmi moudrý, který na moje otázky po tom Trockýho a tak dále odpovídal tím, že kdyby tam byl přišel Trocký místo Stalina, tak to dopadlo stejně, ba dokonce ještě hůř. Že ten zánik byl neodvratný. Ta degenerace a nenapravitelnost toho systému, že byla zakódovaná od začátku a že si s tím jako nemusím lámat hlavu, že je nutno hledat úplně jiné cesty. Víte, já jsem jednou kdysi publikoval, že jsem dítě a můžu to říct i o Bondym, že jsme tedy byli děti toho morbidního manželství, který bylo uzavřený mezi levicovými intelektuálama a moderním uměním. Jenže my jsme se tohodle dědictví velice a velice rychle zbavili. Zatímco před rokem 48 jsme se v Praze všichni domnívali, že máme nejlepší přípravu pro to, abychom ne snad nahradili Paříž. Oni jsme teda už věděli, že tam kreativní duch z Paříže odešel. To jsme věděli, to se dalo poznat. Kam se snese, to jsme nevěděli. Nikdo nevěděl, že se to snese v New Yorku, to nikdo nečekal. A Praha se zdála být kulturně tak připravená, že by nemohla suplovat tu Paříž, ale být významným kulturním centrem. To bylo v povědomí celé generace, nejenom mý. Jo. Takže my jsme se snažili dělat to nejlepší po všech stránkách. Taky naše mladá generace, která tehdy nastoupila, byla početně velmi silná a taky se zapsala do dějin české kultury velmi významně. Znáte ty jména, počínaje Metkem, přes Bubníka k Hrabalovi, včetně mě a tak dále. Prostě to byla velice silná generace. Bondy přišel do Bratislavy asi před 10 rokmi, žije v Bratislave 10 rokov, píše knižky o Bratislave a oživuje nějakou tradici Bratislavy, kterou my, Bratislavčania, ani možno nevidíme. My se to nepustíme celé, to jde o ten kontrast. Tu nám uvidíte Darmstadtskou školu asi okolo roku 1955-6 a pak uvidíte toho Putinu, který je len o takých 50 rokov starší. A to jsou dvě úplně jiné hudby, dvě úplně jiné hudobné pojatí. A i keď nie jsme muzikologi, tak len při počúvání my zrazu uvidíme ten základní rozdíl, který je nevím v čom. Právě, že nie jsou muzikologi, ale nevím v čom ten rozdíl je. Oboje je hudba. Oboje je dokonalá hudba, invenčná hudba, krásná hudba. No? Ale jsme tu v praxi existuje to, o čom už pár ľudí sníva, akási hudba bez centra, to znamená bez toho, aby nejaká bola dávaná na perifériu alebo do centra. To znamená, my máme hudbu a nevieme, kde je centrum, čo je dôležité v hudbe, že či vážna hudba v úvodzovkách alebo roková hudba. Pre niekoho je roková hudba, pre niekoho klasická, ale my to berieme tak bez centra. To znamená, je hudba. Teraz som sa poznal jedného novinára polského, ten sa tiež Bondyho pýtal, akože čo počúva teraz ako hudbu a on ho spustil proste, ako ten prvý album Prodigy je dosť dobrý, ten sa mi fakt páčil, potom tak trochu skomerčnený, ten Orbital to je fakt dobré, ako to je taký minimál techno a ten chlapík úplne nechápal, že akože kde k tomu prišiel, ale tak Bondy akože ja takéto veci sledujem, ja to zaujímam, proste to je ako moje, takže on v týchto veciach úplne fričí.
ale přežil rok 1948, tak najednou někteří z nás zjistili, že surrealistická estetika absolutně není schopna vyjádřit to, v čem žijeme. Jestliže Salvador Dalí hovořil v 30. letech o konkrétní iracionalitě, která jaksi nás všechny čeká a pohltí, jo, tak to byla trošku abstraktní vize. Ale my jsme dnes, po únoru 48, jsme v ní žili. Nám se ta konkrétní iracionalita stala každodenním chlebem v doslovném slova smyslu. Tady se začaly promítat sovětské filmy, objevily se tady sovětské plakáty a všechno to takový trošku pokroucený a takový podivný podobě se promítalo i do té české kultury. Tam zase byly podivné vlivy třeba toho Zdenka Nejedlýho nebo jiných lidí. A my jsme hledali odpověď na tu dobu, my jsme hledali reakci a každý jsme šli určitou svojí vlastní cestou. Zbyněk tehdy to byl ještě Zbyněk Fischer. K tomu Mondimu jsem přišel trošku jako slepý k houslím, ale věc je jednoduchá. Jednalo se o vyjádření co největší solidarity s tím národem, který byl tak krutě postižen holokaustem, že bylo plánováno jeho totální vyhlazení. Nebyla to jenom moje osobní záležitost. My všichni v tehdejší surrealistické skupině jsme přijali židovské pseudonymy a vydali jsme první vlastně literární samizdat v lednu 49. A ostatní si volili pseudonymy, které se zapomněli. A já jsem si vybral toho Egona Bondyho, protože tak pěkně zní a každému českému antisemitovi se hned otvírá kudla v kapse, když to slyší. A mě už to ostalo, ten pseudonym. Zbyněk Fischer objevil metodu totálního realismu a napsal v tom řadu sbírek. A kromě toho ovšem napsal řadu krásných věcí, které do dneska si lidé recitují. Pamatujete se, soudruzi, na ty předváleční hrůzy, kdy všechno měli jen ti druzi? Před naší generací, nebo aspoň před některými, vyvstanul tedy problém najít novou estetiku, úplně novou estetiku. Trvalo nám to dlouho. Magnus Parens, který skutečně nám ukázal cestu, abych tak řekl, byla Honza Krejcarová. Já jsem se s ní sešel naprostou náhodou mezi Vánoci a novým rokem roku 1948. A ona mi ukázala malý svazeček básní, který nelze pokládat za poezii, řekněme, realistickou. To, co tam je důležité, je, že to je čirá, nestylizovaná v podstatě, čirá autentická výpověď. Tedy ta autenticita, že je možno o něčem, o situaci člověka, individua, a tím ale přesto individuum i o situaci společenských podmínek vypovídat jenom za pomoci nebo prostřednictvím vyrozprávění čiré autenticity bez ohledu na jakákoliv estetická kritéria, to byl pro nás veliký objev. My jsme byli veliký obdivovatelé Bretona. A Jana, tedy Honza, nám přinesla dobytí iracionálna Dalího. A tam jsme pochopili zcela jiné aspekty v moderním umění. Principy urážky, mystifikace. A toho Honza dovedla skvěle využívat. Honza byla báječná. To řitě dneska ne. Bolí mne to. A pak chtěla bych si s tebou napřed povídat. Protože si vážím tvého intelektu. Lze o něm předpokládat, že je dostačující k mrdání směrem do stratosféry.
pro ní to byla autentická výpověď její osobní. Ona s tím nechtěla dělat poezii. Tak i po tomto impulzu nám ještě pořád trvalo díl jak rok, než jsme to sami zvládli. Ležíš a on se ti dívá do klína. Jseš velice šťastná, zvedáš nohy a hladíš ho po hlavě. A neonová reklama dělá blinky, blinky a po ulicích pochodují vojáci. V Ruzini opět někoho zastřelili, v továrně opět někoho zatkli. A já nejsem schopen to vnímat, protože sním o tom, jak bys mě políbila. Rozhovor s ní, to byla vždycky pohádka, ta dovedla každýho uchvátit svýma názorama, svojí angažovaností, bylo to krásný. Ale bylo to velice obtížné s ní žít. My jsme s Honzou nebyli zaměstnáni, nepobírali jsme potravinové lístky a neměli jsme žádné peníze. Za dva dny jsme měli hlad a dluhy za pokoj. Už nevím, jak to začalo, ale odjeli jsme do Prahy žebrat a pak jsme se tím živili po čtvrt roku, než Honzu zavřeli. Chodili jsme zprvu na Staré Město, ale pak jsme museli do dalších a dalších čtvrtí, neboť nás brzo už znali a my jsme trnuli v neustálém strachu před policií. Ach, jak by to bylo mohlo být docela zábavné a rozhodně lehce snesitelné, kdybychom se byli milovali. Leč nenáviděli jsme se a nezanedbávali jsme příležitosti, abychom si to řekli. Rodina česká, nikoli česko-německá. Přesto pochopitelně v kruzích vysoké české buržoazie se běžně hovořilo jak česky, tak německy. A já jsem například svůj deník už od školních let vedl německy a později také jsem pořád ještě psal stejně tak německy jako česky. Takže když jsem v roce 1950 chodil několikrát do Vídně, byl jsem tam několikrát přes hranice tam a zpátky, s tím záměrem, že skutečně teda v Československu je to velice nebezpečné žít, budu tedy nucen emigrovat, no ale není pro mě problémem se tam etablovat jako německy píšící básník. Výhody básníka velkého jazyka, jo, jsou pochopitelně enormní. Handicap básníka malého národa je hrozný. Pro literáta. To je hrozná věc, to je ghetto. Jo. Takže se mě to jevilo být výhodnější. Jazykově jsem tedy připraven byl. Ono skutečně v tom roce 49 to začalo přituhovat a my jsme si říkali sakra, sakra, tady to bude opravdu akorát jako ten bulak. A tak je lepší vzít roha. A bylo nás víc, samozřejmě. Celá vlastně naše skupinka to byla kolem edice Půlnoc. Nebudu vyprávět detaily, ale připravili jsme prostě možnost, jak nejenom teda emigrovat, ale jak tam přijít k určitým penězům. Tím, že bychom prostě udělali několik přechodů hranic tam a zpátky, odsaď bychom vozili do Vídně broušet sklo český, který se tam samozřejmě prodá snadno s výdělkem. A tam bychom koupili najlonky, které se u nás platili zlatem, ty bychom prodali tady. No takhle bychom si za krátkou dobu našetřili, že bychom byli relativně nezávislí. No. Tak já jsem skutečně vlastně byl jediný, kdo ty cesty dělal. To bylo pochopitelně i v Rakousku trestné. No tak mě posadili na týden do kriminálu. Tam jsem čirou náhodou dostal do rukou útržek z novin, že v Praze byl popraven Záviš Kalandra.
Je jistá věc, že moje nepřátelství proti komunistické straně mě zavedlo sem, kde nyní stojím, jako velezrádce a vyzvědač. To pro mě byl pochopitelně hrozný šok, protože Kalandra byl pro mě po určitou dobu vlastně víc než vlastní otec. A já jsem si tehdy řekl, že mou povinností nejenom tedy básnicky se k tomu vyslovit, ale že za těchto okolností je přímo mojí povinností, jedinou možností být český básník. Být básník toho národa, kde se dějou tyhle věci. Četl jsem právě zprávu o procesu s velezrádci, když si přišla. Po chvíli si se svlékla a když jsem si k tobě lehl, byla si jako vždy příjemná. Když si odešla, dočetl jsem zprávu o jejich popravě. Mácha původně začínal psát německy a Bondy taky začal psát německy. A Mácha i Bondy se rozhodli pro češtinu z vlasteneckých důvodů. A zároveň tím připomněl Bondy, že vlastně měl možnost emigrovat a dejme tomu najít si nějaký místo třeba na univerzitě někde v Paříži učit, ale rozhodl se zůstat tady psát česky a neemigrovat. Došlo díky bohu v raném mládí, v 21, k tomu, že jsem objevil, že ten marxismus, tak jak nám byl tehdy prezentován, je děravý jako necky. A pro mě subjektivně to byl pocit ztráty půdy pod nohama. A teď jsem hledal sám pro sebe nějaký východisko a záchranu. No a to mě přivedlo k tomu, že jsem začal obracet pozornost k dějinám filozofie, ale zejména k dějinám východní filozofie. To znamená v první řadě teda zase k buddhismu, eventuálně tedy k čínské filozofii. No a v téhleté situaci, v takovým bloudění, jsem čirou náhodou se setkal jaksi s patriarchou českého buddhismu, s Fráňou Drtikolem. A tady s tím Kalandrou je určité tercium comparationis. Taky hned začal říkat, že si budem tykat. Jo. No ale tak se mě ptal, proč jako k němu jdu. Já říkám, no tak mě to tak zajímá. No ale víte, já jsem jako Fráňo, poslyš, já jsem marxista, víš, to zase se nedá nic dělat. Já sice přiznávám, že nevím, jak skonopí s tím marxismem, ale já jsem marxista. Říkal, no dobře, proč bys nebyl marxista? Když půjdeš pořád dál do hloubky v tom marxismu, ale opravdu do hloubky, no tak dojdeš přesně k tomu, co hledáš. Ty konce jsou vždycky stejný. Takže já jsem jenom viděl svobodného člověka. A to bylo pro mě nejdůležitější. Že je možno být úplným solitérem, úplně sám, svobodně myslet a vlastním svobodným myšlením, zkoumáním, bádáním, sebepozorováním v první řadě. Člověk může dospět pozitivního poznání. No a najednou vidíte, jak se začíná propojovat ta poezie s tou filozofií. Úplně takovým samozřejmým způsobem, nenásilným. Takže to nebyl přechod od poezie k filozofii nebo něco podobného. To vyplývalo jedno z druhého, družilo se to a bylo to podporováno osobními zkušenostmi. Ty snad byly než kvůli nejdůležitější, alespoň rozhodně velice důležité, protože člověk, když je úplně sám, tak nevymyslí nic. Jedině ve styku s druhými lidmi. Ten styk nemusí být konfrontační, ale prostě das gewisse etwas, co je lidský kontakt jednoho živého člověka s druhým živým člověkem. To je naprosto nenahraditelná věc. To, co o mě Hrabal napsal, je víc jak z 90% básnická fikce, na kterou má každý spisovatel
plné právo. Skutečností tam je absolutní minimum. Totež platí o tom, co píše o Boudníkovi. Situace byla úplně jiná. To jsou umělecká díla a ne dokumentární filmy. My jsme jako tady žili v těchto dvou pokojích a chodil jsem právě Egon Bondy. Boudník ten bydlel tamhle, ten spal prostě v tomto pokoji, tam měl jako postel, že tady napsal ty svoje manifesty explozionalisticky, ty první své věci. No, přednášky to nie je ono, to nie je nič. A dva, tři lidi, tak vznikne čosi, čo je, psychologovi, aby to jistě věděli, čo to je. To napětí je naozaj ľudské. Dostane to ľudskú dimenziu. A v této ľudské dimenzii vy naozaj, vy, ako tedy, o ktorých hovoríte, máte bližšie k ním a oni zase bližšie, a ty sa to navzájom podnesuje. A ja nielen, že môžem hovoriť viac menej plynule, ale ja pritom riešim úplne nové otázky a ono to ide oveľa lepšie ako pri inom druhu práce. Proste mne to strašne pomáha, ten ľudský kontakt. Ja som si uvedomil tú hlubokú cenu toho ľudského kontaktu. Egon Bondy, alebo třeba i já, ja, vždycky jsme, co jsme jako mysleli, že by jako bylo pozoruhodný, jo, to já třeba se stanoviska prozy, nebo on ze stanoviska básnění, tak jsme si dělali takovýhle knížečky. Jo. Čili to je knížečka, čili on měl svoji edici, že jo, edici Půlnoc, jo, sice ona vyšla vždycky nákladem originál, že ano, a tři kopie. Prostě jde o to, že v takovém případě nejen, že se dobře hovorí, ale oni tie myšlenky zrazu začínajú fungovať lepšie, rýchlejšie, presnejšie, môžete do detailov skákať. A pritom nestratíte tú základnú osnovu, tú základnú os. Ako tady práve ten Bondy, jo, ten má takovýhle štus, ako má takovýhle knižeček, napsal ich asi 10, jo. Ovšem ani jedna jako básnička jako vydaná nebyla. Ani nebyla snad dokonce čtená, a když tak jenom takhle, jako jsme chodili na návštěvy, anebo jsme sem zvali mladí lidi, jako jste přišli vy, a tak jsme tady měli takové jako večírky. A faktem je, že jsme tady pili pivo po konvích, to jistě. Chtěl bych ale připomenout, že to nebyly pijatiky, ale byla to skutečná sympózia toho platonského typu, protože my jsme nepouštěli mezi sebe tři nikoho dalšího, ačkoliv každý z nás měl celou spoustu dalších přátel. Vždycky jsme byli jenom ve třech a celou noc jsme hovořili jen a výhradně o filozofii a umění, což je konec konců také dosud jediným tématem a vždycky bylo jediným tématem, o němž já jsem schopen hovořit. Ani Hrabala, ani Boudníka taky nic jiného nezajímalo než filozofie a umění, kterýmž to pádem tedy to bylo velmi krásné. Ano, tak Bondy. Bondy se odmlčil v roce 53, jako jasnozivě, jako řekl prostě, že zavírá psací stroj a ukládá psací náčiní a že se jako je taková jako údobí hlubokého spánku. Ale asi tím, že skončil prostě jako osobnosti, jako, tak a to nevím, možná, že i pro ně, jako paní, on se začal učit starou indičtinu a dal se do Upanishad a do těch různých pojmů jako Atma, Buddha, Logos a Samskáry. A on jako úplně najednou se stal, jak byl extravertní, najednou introvertním a začal prostě pěstovat sebe sama přes indickou filozofii a psaní jako nechal. Hrabal byl ale člověk neobyčejně vzdělaný a málo kdo ví, že to byl člověk, který systematicky studoval filozofii, četl tedy filozofii, současnou i starou. A právě Hrabal byl ten, kdo mě upozornil na význam Tao Te Ťingu. Já ten text pochopitelně znal, ale takovou váhu jsem mu nepřikládal, protože on taky nebyl v dobrém překladě tehdy. Když jsem pochopil buddhismus, tak to pro mě byl úžasný objev. Ten krátký text té Madhyamika Šástry jsem četl denodenně detail toho okamžiku při tom hlídání velryby jednou v noci a věděl jsem, že to je nepochybně svatá pravda, ale nedovedl jsem si to představit. Až potom, pamatuju se přesně na každý, jsem najednou uviděl něco úplně nového, a současně jsem si uvědomil, že zde je podivuhodná
komunikace s marxismem, což tedy mezi filozofií je známo, že marxismus a buddhismus mají mnoho styčných bodů. Takže jsem pocítil ohromné ulehčení. Co může se mi ještě stát? Každý neúspěch mohu pociťovat jen jako dílčí osvobození. Osvobození od předsudků, od zbytečných snah, od klamných povinností, závazků, od obav, strachu, úzkosti a studu, od přetvářky a činění si násilí, od sebeklamu, nepravdy a lži, v nichž žijí, pokud usilují. Podobná taková revoluce, abych tak řekl, se stala, když jsem se dostal konečně k seriózním překladům Tao Te Ching a najednou jsem opravdu vnitřně tedy pochopil, co to teda taoistická filozofie je. Je Tao vytvára člověka, riadí jeho cestu, ale člověk vytvára Tao a robí cestu Tao. Nič platné. To Tao samo nie, to Tao nie je presa Boh. Ono nerobí nič principiálně. Ono má len to svoje otěl, potěl. No. Trockismus, o něm jsem to už zmiňoval, byl pro mě v podstatě určitou jenom epizodou. Netrvalo mi dlouho, abych poznal jeho limity. A nebyl jsem tím uspokojen. Tím radostnějším, skutečně radostnějším objevem pro mě byl maoismus. A v průběhu těch prvních let té kulturní revoluce to nejenom mne, ale jak známo, prakticky celou mladou generaci 60. let po celém světě chytilo, jak to se šířilo jak požár po stepi. Není divu, protože jedním z prvních bodů bylo zrušení komunistické strany, zrušení všech organizací státních i jiných. Mao vlastně se k tomu vyslovil jenom několika málo větami. Lidi se musí osvobodit sami a můžou se osvobodit jen sami. Nikdo je nemůže osvobodit za ně. Nikdo jim to nemůže naplánovat, nikdo je nemůže k tomu osvobození vést a nikdo je nemůže organizovat. Lidi si to musí dělat sami. Proto ten Mao mě tak jak si učeral. Přitom chci říct toto, kdo zná jenom marxismus, tak se domnívá, že to má málo z Marxe. Kdo zná jenom taoismus, tak se domnívá, že to málo všechno jenom vopsal z taoistických spisů. Kdo zná dobře v obojí, tak opravdu neví rozhodnout, odkud to ten málo má. A to je pro mě jako milovníka čínské filozofie tím větším kouzlem samozřejmě. Ale vidím v tom i významnou perspektivu pro schopnost lidí různých kulturních a spirituálních tradic si porozumět a plodně se ovlivnit. Jo? Náš pohled na spiritualitu vůbec, na filozofii vůbec, na svět vůbec, je úžasně jednostranný, náš evropský. A že je bezpodmínečným úkolem příštího století, aby každý byl dokonale informován o tom, co je v těch jiných tradicích. Přičemž já se ale domnívám, že nesprávně pochopená takzvaná globalizace
by byla snad nejhorší dokonce v této oblasti. Kdyby se vytvořil nějaký pokus nebo vznikla představa, že budeme unifikovat lidské myšlení a jednotlivé spirituální tradice. Ne, každá z nich je do té míry už po tisíci a tisíciletí vyzrálá, že my musíme být naopak vděční za to, že máme pluralitu těch přístupů ke skutečnosti a musíme ji dále udržovat. Máme momentálně tři velké spirituální tradice, naši mediteránní, do níž tedy zahrnují již to dědictví egyptské a sumérské, indickou a čínskou, která je úplně autochtonní. Abychom z toho dělali nějaký guláš, tedy nějakým synkretickým způsobem to dávali dohromady, jak dneska o to dělá pokusy, dejme tomu New Age Science, jo, tak to je naprosto mylná cesta. To je ten případ gnostického přístupu k věci, který my známe z dějin Evropy dnes již vlastně ve třetí vlně. A to je vždycky pouze příznak toho, že je určitá ztráta dosud bezpečných jistot a nejsou nalezeny jistoty nové. Ale z těch receptů, které přináší gnóze, z těch se neuvaří nic. Tak to, co ještě naozaj to těžko rozhodnout, jestli to postřele, alebo to divadla. Jde o to, že je situace, v níž zřejmě se otevírá u nás všech, aniž bychom si o tom byli vědomi, abych tak řekl. Otevírá schopnost vnitřního přijetí těch jiných tradic. Tomuto se musí věnovat pozornost, nebo to je naozaj, to je taká, keď jdem na recepci. Chci se vrátit k tomu, že jsem-li já evropským ateistou, tak já nepotřebuji být buddhistickým ateistou, ani tedy čínským ateistou, taoistickým, jakkoliv mě ten taoismus se strašlivě milí a byl bych hrozně rád, kdyby to šlo, ale těžko. Já chtě nechtě jsem zůstanu a svým způsobem musím zůstat evropským ateistou. A proč bych to zaměňoval za něco jiného, když mám tedy to samé doma? Ale ta varianta, ten rozdíl je významný a plodný. Konfrontace těch tří forem ateismu, jako je konfrontace různých form náboženství, je přece úžasně užitečná a důležitá a nás všechny oplodňující věc. Proto já zdůrazňuji pluralitu tradic, zachování i plurality etnických tradic a zejména malých etnik, jo, což při globalizaci, tak jak je plánována, by bohužel bylo nutně setřeno. A to se vůbec nezmiňují o dalších ekonomických a jiných důsledcích globalizace v té formě, jak je plánována současnou světu vládnoucí finanční oligarchii, která už není třídou, je to mafiánská oligarchie. Na prvom rade chcú ľudia samozrejme robotu, chcú prácu, teda chcú chleba, čo ja viem, opateru, zdravotnícku a tak ďalej. Ale taktiež chcú mať naozaj dobré topánky a konzumitovať. Prečo nie? Keď to chcú, majú to mať. A to, keď to chcú najprv, tak toto sa snažím dať najprv. A pak si všímať toho, že by chceli ještě něco víc. A ten konzum zastavuje jen na tom, že ano, já chcou konzum, tak my ústředitelé to zarobíme a budeme jim dávat ale konzum, stále lepší konzum, stále lepší tovar, stále lepší tovar, to ano, a nič víc, len tovar. A my musíme se pozerať na to, že já nechcu len tovar, že chcou aj myšlenky, ideje a chcou to, čo je finančně ani žádným způsobem ekonomickým nie je vyjadřitelné, tu slobodu volného času, slobodu správání se volně a slobodně jako individu. Historikové literatury konstatují všichni věc, že aktivita té naší skupiny
v 60. letech prakticky se snižuje k nule. Říkají, Bondy se začíná zabývat filozofií, Krejcarová dělá jenom komerční literaturu, moc se dále, ten, to jsou jaksi jeho nejslabší léta vůbec, jo, a má taky jiný zájmy. Hrabal kouká, jak by nějakým způsobem se dostal, byť za cenu ústupku cenzuře na veřejnost a tak dále, no, je to nějaký divný. A je to vysvětlitelný. Nám se klima 60. let nijak nemohlo líbit, protože lidé, kteří před našima očima byli zuřivými stalinistickými sekerníky, teď začali být bojovníky za svobodu, tak nebudili v nás nejmenší sympatie ani důvěru. Nám to nestálo za debatu vůbec. To bylo pro nás jako hodnocení takzvaných reformních komunistů, jsme myslím s Bondym absolutně zajedno vždycky byli a vždycky budeme. Je to svoloč. Bondy dokonce pro nás napsal nějaké takové scénky divadelní, ba dokonce divadelní hru. Čím se dostávám k tematice toho 68. roku, páč to byla hra, která se odehrávala v nějakém penzionu podivném a střetávala se ideově s ideologií toho 68. roku, kterou Bondy tehdy jako jeden z prvních, ba možná i jediný, v podstatě zesměšňoval, nebral na vědomí, měl z toho srandu, což nás velmi pobuřovalo, my, kteří jako jsme tím žili, ale on to zhazoval nikoli z pozic toho předchozího režimu, ale ze svých pozic levicového filozofa. Tady bych třeba upozornil na jeho málo známé aktovky, které jsou tedy horory první třídy, vzpomínám třeba na horor, který se jmenuje Výživa lidu, nebo Návštěva expertů, které by se měly hrát, když tedy bych chtěl vidět divadlo, které by mělo odvahu tyto strašlivé horory hrát. Mně se to děje takhle, jo? Já sám nevymyslím ani trakař, jo? Ani trakař. Já jsem se to pokoušel, když jsem byl mladý, něco vymyslet, řekne v té filozofii. Ani trakař. A když sedím ve vlaku, anebo se válím na kanapy, to je má obvyklá pracovní poloha, je vleže. To je pro mě zcela atypické, protože já kvůli tomu zadku, který nemám, tak se mi špatně sedí. Jo? Tak já, moje pracovní pozice je vleže. Jo? A tak ležím a čtu třeba detektivku. Najednou. A to je blesk, jo. To ego prostě fuč, jo. A je dob. Vyfučí, jo, a teď mluví jen to nevědom. To je blesk. Jedou věty, gramaticky kongruentní, dlouhá souvětí, 2 hodiny mě to jede, jo, a problém je vyřešen, jo. Takže mě zbývá jenom sednout a teď to zapsat. A je to zapsání v takovémhle případě je vždycky horší, než kdybych měl nějaký stroječek, který zachycuje už ty myšlenky. Jednou bude takový stroječek, jo? Když zachycuje ten myšlenkový proud, který jde z nevědomí. To není proud intelektu. Já žádný intelekt nemám. To je zevnitř. Jestliže ve 20. století u nás v oblasti tedy filozofického snažení vzniklo něco geniálního,
tak je to útěcha z ontologie. To, samozřejmě z toho neplyne, aby si nemysleli posluchači, že znamená, že se vším absolutně souhlasím, nebo se vším jiným, co napsal, že souhlasím a tak dál. Ale musím trvat na tom a samozřejmě to, byly to 20. století, to znamená, tehdy vycházely i některé ještě pozdní věci Masarykovy, vycházely věci Patočkovy, vesměs věci významné. Když to Bonditu vytvořil něco, co je tak trochu podobné, dejme tomu, z antiky Aristotelově metafyzice nebo některým stoickým spisům, nebo v novověku, řekněme, dílům takového v Německu Kanta nebo Hegla. To znamená vysoce abstraktnímu myšlení, vysoce abstraktním úvahám o posledních otázkách. Třeba teprve Leibniz počátkem 18. století přišel s otázkou, proč vlastně něco je. Útěcha z ontologie je velice závažná záležitost, poněvadž se chce dobrat, jak je to s tímto světem. Zatím, co se obyčejně počítá pouze s alternativou, že svět byl buď stvořen, tam vyústuje i americký kreacionismus, anebo že je věčný, Bondy řekl, ale ne, ono je to přece ještě trochu jinak, ještě třetí možnost. To je, že svět vznikl sám. A sám také zanikne. Mě to zkoumání přivedlo od začátku k těm ontologickým problémům, které vypadají pro normálního člověka jako nesmysl. To, co vypadá jako abstraktní problém, to je ta ontologie, je pro mě problémem osobním. Já jako velmi mnoho takzvaných umělců, jako Michelangelo, nebo Leonardo, nebo Beethoven, nebo koho chcete jmenovat, ale i filozofů, se nezajímám vlastně o nic jiného, než sám o sebe. Protože pro umělce a filozofa jediným zdrojem zkušenosti je vlastní pozorování a zkoumání sebe sama. To, co načte, to jsou důležité věci. Ale pracovní pole, které může zkoumat, to je jen on sám. Nemůže zkoumat nic jiného. Vědec zkoumá kus papíru nebo elektronové částice. Umělec a filozof může zkoumat sebe sama. Ta útěcha má, řekněme, jeden závěr nesmírně pozitivní a několik velmi, velmi dramatických otázek. Oproti všem dosavadním filozofům, ať starověkým nebo novověkým, vnesl Bondy určité, řekněme, hodnoty mravní. Do jisté možno říci, že to, ten náš hodnotící postoj v otázkách svědomí, rozeznávání dobra a zla, a který samozřejmě je motivován tím, co je dobré a zlé pro nás, že? Tedy v tomto smyslu jakýsi antropocentrismus, že člověk sám se vidí jako střed vesmíru, i když patrně není. Podle Bondyho je to oprávněné. V tomto smyslu tedy vnesl do té odvěké snahy hledání, co to vlastně je součno, odkud se vzalo a kam spěje, vnesl hodnoty mravní, možná více do jisté míry hodnoty etické a estetické a podobně, že to je to pozitivní, protože to u žádného filozofa dosud není, že no, z těch jaksi věcí sporných je, že logikou svého výkladu dospívá k závěru, že kdyby lidstvo zjistilo, že nic na světě význam nemá, že to je žádře nesmyslné, takže je bylo oprávněné spáchat jakousi kolektivní sebevraždu. Tak tohle já osobně jsem vždycky považoval, taky jsem to napsal přes veškerou úctu k jeho dílu, že tohle už je závěr nesprávný, protože to prostě člověk poznat nemůže. Žijeme 60 až 8, maximálně 80 let,
tak nikdy sebevětší genius, ať to byl Aristoteles nebo Einstein, nemůže zbádat absolutně všechny polohy a nemůže nikdy vědět, že jestli někde třeba v Jižní Americe neroste nějaký nový Einstein, který podobně jako kdysi Einstein obrátil na rub celé pojetí vesmíru, fyziky a astronomie, který takhle obrátí to na ruby v metafyzice. Že? Čili s tímhle závěrem už nesouhlasím. Jenomže, rozumíte, nesouhlasit to neznamená to zásadně odmítat, protože i ty otázky, když nesouhlasím, jsou psané na veliké myšlenkové úrovni a mohou probouzet myšlení. Proto je třeba zajímavé, že když on si třeba dovolí mluvit o Pánu Bohu jako hráči, nebo jako dokonce sadistovi, že mnozí teologové to četli s ohromným zájmem, že mnozí je snad trochu přehnané slovo, buďme skromnější, že někteří. Co očkářem byl Vanda, bejval s ním sranda, když hospodě seděl, žádnej nic nevěděl. Že on týhle noci do zlý přijde moci cím ráju renskýho. Tichou noční tmou šly dvě hyeny, usedly na zeď, svlíkly haleny, zavřely oči, nepím svítili, aby Dandu zabili. Bodali ho noži, nože měli ostrý, bodali ho pořád do žeber i do zad, až mu jeden propích plíce a už Dandy není více. Teď tu Danda leží nedaleko dveří, má na sobě deku, nehejbá se z fleku. Ní pes policejní, nad který ho nejní, stopu vraha nenašel.